do smrti nezapomenu na jeho smích, který byl tak úžasný a tak spontánní a tak krásný. Do dneška mám uchu a bohužel říkám, že je strašně smutný to, že už je to jenom teďka vzpomínka a tak často si říkám, co by tomu, kdyby tady byl, co by tomu všemu tady říkal, co se tady teďka děje, nejen tady, ale všude ve světě. A musím vám říct, že to je jeden z mála lidí, který mi teda strašně, ale strašně chybí.